Dobrý den, po delší době zdravím a nemohu si nedotknout tématu, které se začíná čím dál tím více profilovat nejenom v českých médiích, a to je CzechZit neboli vystoupení České republiky z Evropské unie. Kdo je tím hlavním protagonistou, tak je to samozřejmě primárně Tomio Okamura, který v tom vidí jakési téma, na kterém se může vozit a získávat politické body. Samozřejmě celá řada dalších, ale co od nich vlastně slyšíme? Je třeba vystoupit z Evropské unie, protože unie představuje diktát, ztrácíme suverenitu a já nevím, jaké další nesmysly. A co dále slyšíme? No už nic jiného. De facto není nabízena žádná alternativa. A když opravdu si je poslechneme a když i předložíme nějaké argumenty z hlediska dopadu, tak je vidět, že to je pouhopouhý slogan, pouhopouhé klišé, které má hrát na emoce, na nálady a má skutečně čistě jeden jediný cíl, a to je ten cíl politický, toho vlastního politického subjektu, a potom i cíl asi osobní. Takže nejenom, že nenabízí žádnou alternativu, nebo to, co zaznívá, tak de facto je nerealizovatelný, ale nejsou schopni ani čelit konkrétním argumentům, co by to představovalo pro naše obchodníky, pro naše investory, pro investory zde v Česku, ale nejenom pro ně, pro spotřebitele, pro zaměstnance. Jinými slovy, proč by měl francouzský, německý, japonský investor zůstávat v zemi, která bude mimo Evropskou unii, kdy tyto investoři přišli do České republiky právě proto, že jsme měli být a následně jsme se stali součástí vnitřního trhu, že mohli vyrábět nebo mohou vyrábět a obchodovat bez jakýchkoliv bariér. Nebo co by to znamenalo pro naše studenty? To znamená možnost za mimořádně výhodných podmínek studovat v zahraničí. Nebo co by to znamenalo z hlediska ochrany spotřebitele? Třeba pro nás, kteří rádi nakupujeme přes internet, přes e-shopy v zahraničí. To znamená i ta v podstatě nižší míra ochrany spotřebitele. Nebo co by to znamenalo pro naše dopravce, pro autodopravce, pro leteckou přepravu. Jiným slovy, nikdo nedokáže říci, nejenom jaká by byla alternativa, ale jak bychom čelili těmto zásadním dopadům. Stačí se podívat na Británii a na Brexit. Takže já bych možná vás pozval nebo vyzval k tomu, abyste se podívali na moje webové stránky na www.telicka.eu, kde je opravdu jenom promile toho, s jakými dopady bychom se museli potýkat. Takže pojďme nejenom rozvířit diskuzi o těch dopadech, ale především si konečně pojďme říci, jakou roli chceme hrát v Evropské unii, kterým směrem chceme jít a zároveň, jak některé problémy, na které často i oprávněně si stěžujeme, můžeme my aktivním způsobem řešit anebo přispět k jejich řešení.